casa. Na zesku. No! Už máš na čatu, jo, vole. 10! No, máte to asi víc ví, jak si to dráno. 5! 5? Co se? 10 sekund, jak prdeli, ale dobrý. On neumí si to dráno, no. Už volá. To dáš, máte zvej. Konec. Nice! Budete mi zvedat ruku? Tak, budete mi zvedat ruku? Jo. Díky. Moc si to na vaši, že jste